Ahoj, hezký večer vám všem, kdo jste přišli na tenhle ten stream podívat se na hru The Witness, tedy svědek, a nevím, jestli to bude s vám překládat. Zkrátka, Witness je hra od vývojáře Jonathana Blowa. To je člověk, který je v první řadě hodně zvláštní, bych řekl, a v druhý řadě je to člověk, který udělal Braid, takovou poměrně známou plošinovku logickou, kde klonujete toho svého panáka a řešíte vlastně ty problémy tím, nebo ty puzzly tím, že víceméně procházíte tu úroveň několikrát v různých časových rovinách. Byla to svýho času poměrně velká věc a Jonathan Blow si tím udělal velký jméno. Když oznámil hru Witness, a to tuším 2 roky dozadu, asi 2 roky dozadu tuším, nebo na nějaký to možná bylo akci od PlayStationu nebo tak něco, tak opět zase kolem sebe udělal dost velký halo, ale podařilo se mu poměrně dobře skrýt, o čem ta hra vlastně bude, a já jsem sám hodně zvědavý. Já vím jenom opravdu základní věci, takže pro mě to bude úplně novej zážitek. Jsem rád, že ho prožiju společně s váma. A ještě než se o to pustíme, tak samozřejmě můžeme chvilku pokecat, protože jsem udělal spoustu věcí od té doby, co jste mě sledovali naposled, tedy mě, Pavla, Tomáše a Julie, tak se událo spoustu věcí. Byl jsem v Německu, mám tady nemocnou Káťu, která nás dneska bude zdravit svým kašlem. A možná přijde i kočička. Každopádně, všechny vás tady zdravím, všechny, kdo jste si dneska našli tu cestu. Je vás tady hodně, to jsem rád, a doufám, že vás bude i někdo, teda že vás bude, ne někdo, ale že vás bude postupně přibývat, tak to je to, co jsem chtěl říct. A zároveň ještě taky chci uvést na pravou míru, že budu dneska vysílat cca 2 hoďky, pokud tam nebude zrovna nějaký climax, který bychom měli společně překonat. Tak, první věc, první topic, který tady mám pro vás ještě předtím, než začneme hrát, tak odpovím Warovi 1000, rozehrát série Black Mesa a Resident Evil Zero HD, jestli to chci rozehrát na série, ne, Resident Evil určitě ne a Black Mesa teď taky nemám úplně v merku, takže sorry, ale ne. Tuhle tu hru, Witness, kterou dneska budeme hrát, tak ji samozřejmě recenzují na Webcoolu a do Cool Games, pokud to stihnu do pátku, což není moc času, vzhledem k tomu, že scénář si píšu už dneska v noci, až dostreamuju, potažmo zítra dopoledne, protože odpoledne natáčím Cool Games, jsem natáčel ve čtvrtek večer nebo odpolko, takže uvidíme, určitě totiž to dneska nestihneme dohrát, takhle společně, a já budu muset hrát po té, co to vypnu, abych to dohrál. Takže neříkám, že se k tomu nikdy nevrátíme, nebo že pak nějak neskusím udělat nějaký 2 savey, ale já to prostě musím v první řadě celý dohrát. Takže tak. Co tak dát někdy CSko, ty a já, Anonymitu se ještě někdo, budeme rankovat. Neformaxi určitě jo, určitě jo. Dáme něco, ale teď nejsem schopný říct kdy a jak. Nicméně, ten první topic, který jsem chtěl rozebrat, tak byl Dreamhack v Lipsku, kam jsem jel tak trochu nečekaně, neplánovaně, společně ještě s Ugátorem a jeho vlastně ženou, dalo by se říct. A jeli jsme, já totiž nevím, jestli jsou vdaný, teda jako oženěný, netuším. A každopádně spolu mají malou kačku, takže je to fajn. Někdo tady píše, už jsi Zdendo i na reklamě na Primě webu, to je pěkný bordel. To jo, a můžu vám tak jako speciálně říct, že to neskončí jenom na webu. Já už jsem ten spot, který do televize viděl. Tak, víc k tomu nechci nic říkat. Sledujte asi v nějakým sobotním herním aplikacoidním bloku na Coolu. Ale zpátky k tomu Dreamhacku. Pokud nevíte, Dreamhack je akce, která je už poměrně dlouholetá. Doufám, že to říkám správně, a vznikla na nějakých základech obří LAN party, která tam probíhala samozřejmě i v tom Lipsku, a měli do ní přístup jenom ti lidi, kteří si to zaplatili, případně novináři nebo prostě lidi, kteří měli přístup do té LAN array, normální lidi se tam nedostali. A to vám je opravdu takovej jako nádech minulosti, protože LANky jsou něco, co je super, ale co já sám považuji za věc, která už je jako přežitá, nebo prostě věc, která už se tak často neobjevuje. A tam to bylo takový to klasický, jo? takový ten jako, byť já to necítil, a úplně jsem viděl, že tam se vznáší ve vzduchu takový ten lehkej zápach, jo, takovýho toho jako adrenalinu mísícího se spotem, a doufám, že jenom potem, a všude tam byly jako postele, že jo, na kterých ty lidi spali, a chodili tam prostě s ručníkama,
a tak dál a tak dál, takže to bylo hodně zajímavý. Nicméně v rámci toho Dreamhacku samozřejmě probíhají i nějaký akce pro tu veřejnost a turnaj v CSku. Z toho jsem měl velký kůlový a dost mě to zklamalo. Byl jsem tam v sobotu a bylo to takový, jakože se vlastně odehrály tuším jenom dva zápasy a mezi nima byla asi hodina a půl jako promlka. Prostě nic se nedělo. Na tom hlavním pódiu se nic nedělo. Tam byl vystavený ten pohár, lidi tam seděli na těch sedačkách, protože už neměli moc co dělat a bylo to takový divný. Pak tam vedle byla ještě další stage s dalším jako hledištěm udělaným. Ta hala byla nicméně velká, asi jako hala na 4 Games ve Letňany. A bylo to takový, jakože tam běžel nějaký rockový koncert a bylo to fakt jako divný. A pak tam byly samozřejmě nějaký stánky, byl tam velký obchod s hardwarem od všech různých značek, co znáte. A pak tam byly nějaký dva, tři stánky s herním merchem a postavičkama. Já jsem si pořídil, protože jsem měl svátek toho 23., tak jsem si pořídil postavičku tady z Attack on Titan. Je to Levi, moje nejoblíbenější postava z toho seriálu, nebo z toho anime. A samozřejmě už se mi tady do toho otiskla i kočička, on to není asi moc vidět, ale prostě by tady pokousala kus toho meče, takže jsem trochu naštvaný, ale byla to moje vlastní blbost, páč jsem si to nechal na stole a ne na poličce. No. Takže tak, ještě nějaký hrneček jsem dovez a dneska jsem s ním nakonec udělal radost kolegovi místo toho, aby jsem si ho nechal, takže půjdu do nebe nebo tak nějak. No a strávili jsme tam poměrně dlouho, nakupovali jsme pak nějaký ty věci v těch stáncích ještě další a jeli jsme domů. Takže bylo to takový, jako asi jsem čekal víc. Tak, mrknu, co tady píšete. Osoba X, jasně, zde no pořád jsou LAN party, aspoň mezi kámošima v klubovnách, jasám. Ale tohle je fakt jako obří mega party, to bylo fakt hustý. Tak, pak tam někdo psal něco, ty vole, další Alzák, Bob75, Bobe, úplně teďka nevím, koho myslíš, jakýho Alzáka. A jestli tady šla třeba reklama předtím a byla Alza, tak v tom já ruce nemám, to tam má nastrčený jako Alza, to se mnou nijak nespolupracuje Alza vůbec. Tak, nelaguje ale cca přes hodinu Twitch celkem haluzil, říká Loizík, snad to nebude pokračovat jinak, čau lidi. Ahoj Loizíku, dnes jsem objednal Laru a sakra se těším na pátek. Loizíku, ani se ti nedivím, dneska speciálně jsem zabřednul do nějakých videí, screenshotů a podobně, nový Lary na PCčku a jako 4K, jako super bomba grafika. Tam se na to hrabou konzole, opravdu, že jo. Jednou uvidíme Zdeňka na E3 jako uvaděče a my si budeme říkat, jo, tenhle kluk začínal tady s náma. Neformax si nepřeháněj, to rozhodně nehrozí. Ale co se týče E3, tak možná tam budu jako něco uvádět, ale jenom sám pro sebe tam. Teda jako sám pro sebe ne, ale jako jenom, že tam budu já, že to bude moje taková malá akce. Tak, přesně, Anonymitus říká přesně, tohle kluka jsme naučili streamovat, tak to jo. Nakolik ti vyšla? Ta postavička Fremene mě vyšla na rovných 35? 35 nebo 40, jo, tak teď já si nespomenu. Ale bylo to po 40. Tak, lepší je Misaki. Počkej, Misaki. Žádná Misaki není, ne? Přemýšlím úplně. Tam je ta, že jo, tam je. Ere. Mikasa. Přesně, Misaki, to mi nešlo. Mikasa tam je přece, tak. A ta se mi nejde, Levi. Zdeňku, budeš hrát Betu Division a budou nějaký dojmy na Cool Games? Jo, určitě, budu hrát, teda určitě, no jako, dostal jsem svůj kód, abych ho redeemnul na těch stránkách Beta Division, to jsem provedl, ale bohužel jako ještě furt mi nepřišel ten kód, tak já doufám, že přijde, jinak budu hrát na P4, takže dám pak nějaký announcement a možná o víkendu třeba, abychom mohli chvilku zahrát všichni. Tak, co Yuki? Yuki spí, Katí dneska zdrogovala nějakým takovým sprejem, co prý mají rádi, prý výtažek z květin, že prý to mají kočičky strašně rádi, ale to prostě ona úplně, když do ní střelí čert a prostě byla v drogovým rauši a opojení, začala úplně tam znásilňovat svoje škrabadlo a vůbec se mi to nelíbilo teda. Tak, jo takhle, že budu populární jako ta postavička. No, já chápu, ty jsi to psal v uvozovkách, ale já doufám, že ne, tam, co se týče toho reklamního spotu, který poběží na Primě Cool a který vám bych, no ne, vlastně já vám nemůžu ukázat, ale uvidíte ho v telce, tak tam jako já, můj ksich se tam myhne asi dvakrát, takže jako v pohodě. Tak, zdravím i Káťu, říká Fremen, ať se z té nemoci rychle dostane, no bojuje s tím teda jako na mý poměry, nebo na můj pohled už docela dlouho teda, už je to pěkně štve, dneska jsme museli na poštu, hele, a to byl teda výkon.
Tak, jak naučíte Yuki neskákat po nábytku? Blbě, ale ona neskáče po nábytku naštěstí moc, pokud nepočítám bar v kuchyni. Tak víceméně to zvládá. Tak. Není blbý, že to bude jen uzavřená beta, co se týče Divisionu? Hele, ona sice bude uzavřená, ale takhle jako čistě mezi náma, jo. Viděli jste takový ty návody, jak se do té bety dostat. Co easy. Jo, to by vývojáři trochu nevychytali. Já si myslím, že bude sice jako uzavřená, ale vlastně otevřená, protože já hádám, že se ty kódy objeví pak jako na všech různých twitterových účtech velkých médií herních nebo nějakých influencerů lidí, prostě, který v té branži jako něco znamenají nebo prostě jsou považovaný za někoho, kdo něco znamená. Takže já myslím, že to pak budou jako pouštět a emitovat ty kódy ve velkým. A zároveň si myslím, že to rozhodně neskončí 31. ledna, ale že to prostě poběží třeba ještě do úterka nebo tak, jak to bývá. No. A druhá věc je poměrně taky velká, důležitá a podstatná, protože je to věc, kterou jsem vám slíbil už docela dávno, už mi za to Káťa nadávala, že jsem diletant, ale já vám tak jako, jen tak jako postupně, tak jako tady takhle ukážu, jo, jakože tričko, Star Wars tričko, Black Ops tričko, zápisník Keen Software House a speciální edice Space Engineers. Pak Take on Mars. Na týhlestý kartičce, vlastně vám můžu ukázat, tam se to maže. Dirt Rally. FIFA 15. FIFA 16. Battlefront. Tropico. Braille. Guitar Hero Live. A tak dále. Mluvím o soutěži samozřejmě. O soutěži, kterou jsem vám slíbil a kterou jsem konečně dal dohromady. Má 20 cen. A budete si moct poměrně v dobrým systému, bych řekl, sami vybrat a pak o ně budeme soutěžit. Hlasovat z té soutěži nebo vybírat si ty ceny budete moct až do 14. února. Všechny informace pak budou viset tady na kanále, bude to viset na mém Facebooku, nahoře napinutý, že jo, prostě abyste to jako o to nepřišli. Až do 14. února dopoledne se bude hlasovat a pak 15., kdy mám narosky, tak večer uděláme narozeninovou party v 8, v rámci který to vylosujeme. Odměním vás a zahrajem něco. Takže soutěž bude, doufám, že se vám bude líbit. Mimochodem třeba jako takhle kouknout třeba Far Cry. Jo, Far Cry nábojnice, která je v podstatě tuška, jo. Tak se to dá jako odevřít a je to taková jako luxusní propída. Jo, že třeba takovýhle věci tady mám pro vás. Je toho 20 kusů a myslím si, že snad docela dobrý. Tak. Tak, bude ukázka z Divisionu, i když má stažnička na pátek, tak pro lidi, co hrát nebudou. Jo, určitě, určitě dáme. A už je tady kočička, dobrý den, slečno. Jo, takže tak. Super, co říkáš na tu ochranu Denuvo? Myslíš, že pirátství zanikne? Hele, zanikne, nezanikne, asi nezanikne, to je podle mě předčasný říkat, nebo jako zbytečný, ale určitě to jako sníží tu úspěšnost. Doktor Varle, kde ty věci bereš? Hele, naschromáždili se mi tady za nějakou dobu. Trvalo to díl, možná, ale jsem si myslel, i to byl jeden z důvodů, proč jsem to soutěž furt nedělal, páč jsem toho neměl dostatek. Některé věci jsem dokonce i koupil, tak aby prostě bylo o co soutěžit. Některý jsem někde obdržel, některý zbyly třeba po For Fans a tak dál. Takže je to taková jako směska, ale ve výsledku si myslím, že to jsou docela dobré věci. Je tam prostě třeba, říkám, i ten Battlefront na PS4, jo, což je pořád relativně nová hra, jo, jsou tam Fify a prostě věci, které se třeba jen tak úplně sehnat nedají, jako je třeba ten zápisník Keen Software Houseu k limitované edici Space Engineers, což jsou vlastně dva kódy se hrou, jo, a tak dále. Takže si myslím, že to je docela fajn. Nábojnice je pecka. Pánové, nemyslíte, že by bylo hodné už začít? Ano, Kratosy, díky, dobře jsi to dal. Jdeme na to, já nás tam přepnu a já vůbec nevím, co to má jako znamenat. Já prostě absolutně netuším, co to jako je. Jsem prostě tady. Tak. A jsme ve hře, jsme v nějakým tunelu, jako. A já přísahám, že si to nevymýšlím. A přísahám, že jsem to nehrál. Ten rámeček kolem toho, tam je danej. To jsem neudělal. Tak. Hrajeme na PCčku, to už jste si asi i všimli, protože se to tak jako hejbe tady. Tak, dobře, tak co? To je levý tlačítko, jako jo. OK. Teď to bude nějaký blbý páš, mi tady leze kočka a ty se to moc tady... Kočičko, tohle nebude dobrý, ty musíš jít dolů. Je mi tě strašně líto, ale ty tady být nemůžeš, běž. Už, utíkej.
Tak, dobře, myš. Dobrý, co mám dělat? VASD. OK. A, pravá myš. To byla nějaká pauza, už to chápu. Levá myš je pauza, pravá myš mě to pustí. Ne, hororovka by to být neměla. Měla by to být hra, ve který jste tak nějak jako v nějakým světě, kde jste úplně sami. Pokud to hodně křičí, řekněte. Chápu. Já to slumím. Možná. Ne, tak počkej, já to musím slumit tady. Omlouvám se. Je to dobrý zvuk, mi to teda přišlo, že to křičelo. Já se tady takhle trochu slumím tady u sebe, tak. Slide to unlock, přesně, Apple už chystá žalobu. Jo, počkej, aha, od tohohle, jasně. Už jsme tady, tak. Myslím, že jsme vyšli na povrch. Jinak já to hraju, zase nehraju to ve full screenu, což je možná chyba. Já to možná zkusím do toho full screenu přehodit, protože mě budu výjíždět z prostoru té hry a to není úplně dobrý. Tak, lepší. Tak, anonymitus, já to nechápu. Hele, já to taky moc nechápu. Zatím. Já to fakt hraju poprvé. Vím jenom to, že v tom světě údajně nejsou skoro žádný jako zvuky a že jste tam sami. Nebo tak to bylo popisovaný. Tady očividně vidím, že tady na tom asi budou založený teda ty hádanky. Jasan. Tak pustili jsme tady kabel a ještě musíme někde další pustit. Aha. Tak, je to dlouhá, těžká hra, říká War 1000. OK. Grafika taková indie, ale hezká. Tohle se mi líbí, říká Barty. What the heck? Jo, už to chápu. Abychom se dostali k tomuhle ovládacímu panelu, tak musíme vyřešit logické hádanky na konci těchto věcí. Je to vlastně hra o pokládání kabelu. Ano, přesně tak. Oh shit. No tak to je hodně dobrý. Ne, tak to určitě ne. OK, zkusíme teda druhou cestu. Tudy. Tudy. No, tak to bude hodně zajímavý tohle. Jeden kabel svítí, tak. Tak, Bors říká, nice, také hry můžem. Ano, záznam na YouTube samozřejmě bude, Radegaste, nemusíš mít strach. První puzzle jsme ryb, to ještě ne. Ojoj, kruci, ten kabel jde někam dál. No jo, to vypadá trochu jako taková ta hra od Krotýmu, jak se to jmenovalo, takový to, teď nedávno to vydali, nebo ani ne tak nedávno, ale nastavuje tam takový ty laserový paprsky. OK. Dobrý, a teď co tady s tím druhým kabelem? To jako musím... Jo, to jako, že to stačí aktivovat jenom jednou, jo. A počkej. Nejlíp asi jet od konce, že jo. Rozumím, takže stejnou cestou potřebuju se dostat k tomu, kde jsem byl, a pak pokračujeme dolů.
A tady je ta cesta tudy. Tak. Stojí 37 euro, drahý. 37 euro za indie hru je docela fajn. No jo, jenomže musíš taky počítat s tím. Jo, moment. Tenhle kabel přestane fungovat moment. Rozumím. Posloupnost, OK. Talos, Talos Principle, to je přesně ta hra od Krill Teamu, kterou jsem myslel. Díky chlapi, to je přesně. A zatím mi to připadá hodně podobný teda. Spoj ten spodní, koukám na Acta X a přitom na tebe. War 1000, dobře, a jo vlastně, skračuje Acta X. Tak a tady ještě někde ten třetí kabel, kam šel ten kluk. Aha, ten to jde tady. A tamhle. Kruťasi, jaká je to hra, jmenuje se to The Witness. Takže aby tohle fungovalo, potřebujeme to napájet. Chápu. A ten kabel, který to napájí, jde tady. Jo, takže já potřebuji to, aby to napájelo to vlevo. No jak to mám docílit, jako? Jo. Chápu. Tak, super. Teď to bude fungovat, protože to napájí. Je to tak? Ano. Ježišmarja. Takže jdeme od konce. Jo. Tak. Čau, koukám, že se dneska hraje Kabel Quest. Hraje se dneska Witness, nová hra. No tohle bych neměl nervy. Hezký večer, Zendo. Ahoj, Maximus, čau. Tak, teď bychom se měli dostat k tomu terminálu, který by měl být odemknutý, tuhle chvíli teda. Dole na nohy se koukám, no nedovolí mi to dát úplně kolmo, takže jakoby pozor, jsou tam, vidíte stín? Vidíte stín? Je tam stín nohou. Tak, a teď tady máme tuhle věc, tohle nevypadá moc těžký, takže mi přijde, že to asi bude nějaká hádanka, ne, dobrý, tak jo, tak jsme se dostali dál. A teď jako nevím, jestli tady je všechno vyřešený. Tak. Její accessy na PC, kdyby nikdo nevěděl, ano, to je další věc. Asi už to teda možná každý ví, ale možná taky ne, to je čistě na vás. Nicméně, už jsem v noci stahoval Dragon Age. A nikdy ho stejně nebudu hrát. Tak. Aha, takže můžeme i utíkat asi. Jasně, takže kdyby se nám nechtělo chodit, tak můžeme i utíkat, ale... Zatím teda koukám. Nějak tato hra vyšla taky na PS4. Tam byla plánovaná časová exkluzivita. Můžu se jít z cesty? Asi jo. Tam byla plánovaná časová exkluzivita a proto ta hra ještě není na Xboxu One a vlastně nikdo neví, jestli na tom Xboxu One bude. Jo, tady to je vypnutý. Aby jsme tam dostali, jak to musí někde aktivovat. Nikdo neví, jestli tam bude. Jonathan Blow se vyjádřil k tomu uniku informací o tom, že byla ta hra už na Xboxu oceněna ratingovou komisí, tak, nebo že tam zkrátka v těch dokumentech se objevila i PC verze, tak to komentoval slovy, že ho to nic nestálo, mohli tam rovnou dát, ale že zatím nemá plány o jejím vydání. Těžko říct, jestli to znamená, že zatím o tom nemůže mluvit. Jo, aha, já to musím spojit. Jestli o tom nemůžu mluvit jako v rámci té spolupráce, anebo jestli skutečně na ní nepracuje. Ty bláho, tak to je hustý. Hele, já fakt nevím, co budeme dělat. Prostě přirozená taková jako vlastnost člověka je vyřešit hádanku, která před ním je, a dozvědět se něco víc. Ale jestli budeme z toho třeba utíkat, nebo jak je velký, jestli nám tam čeká nějaký nepřátel, nebo jestli tohle je jediný herní mechanismus, na to zatím neznám odpověď. Jsem po operaci ramene, neměl bych a nebýt těch videí, tak by mi čas nemocnicí udělal strašně plno, takže díky. To jsem moc rád, Raspberry, to jsem moc rád, to je fajn, jestli ti to krátí čas, tak jedině dobře, to je fajn. A moment. Protože já se nemůžu kousnout do zadku, že jo? Mhm. Jasně, takže to musím vyřešit jinak. Jsme i tady. Díky bába, hum, zakotu! No comment se přidal do zástupu, super, no comment je... Jo, počkej, to taky nejde. Oh shit. Ne. Díky bába, hum, zakotu! Takhle, už to mám. Tak.
Metuje, jo? Ahoj, metuje. Tak. PlayStation Plus je katastrofa proti Xbox One, no. No. Deformax, já na to znám odpověď. Tohle je celá náplň té hry. Opravdu? Uvidíme. Tahle hra je boží, líbí se mi, jak design hádanek propojen s prostředním retuje s přírodou. Jsem rád, že to nikdo nespamuje GTA 5. Jak dlouho to hraješ? Kruťa si začal jsem před chviličkou. Kruťa si, ahoj. Tebe taky teda tady vítám. Ale začal jsem fakt před chvilkou. Jo, to by šlo. Ne, nešlo, aha. Tak počkej, jak tudy. Taky ne. Taky ne. Taky ne. Ne. Tudy možná. Taky ne. Počkej, já myslím. Tak. Ale blbost, tak ne. No. A, už to mám. Zatím tohle nechoduje připadá jako nudná hra. Zatím nemůžu soudit, člověče. Pokud by tohle byl jediný mechanismus, byla by to škoda, ale na metakritiku to nevychází jako vůbec špatná hra. Uvidíme, chlapi, jo, uvidíme. Pokud to bude, já nevím, jako vás opravdu hodně nudit, tak... Udvi si díky moc. Dík. Díky, kámo. Tak, jinak pokud se mi budete chtít snažit radit, tak je to od vás super a určitě to na to někdy přijde, určitě jo, ale mějte na paměti to, že je tam nějaký zpoždění, takže většinou pokud už to mám třeba vyřešený, se mi dávě napíšete, jo, kdyby se někde zasek fakt dlouho, tak samozřejmě pojďme do toho, ale jinak to asi nebude úplně potřeba. Jo, já jsem musel zasem, jasně. Teď je otázka, jestli třeba tady přes tohle to můžu jet jako dvakrát. To chci jako vyzkoušet. Ne, nemůžu, já myslím, že to je jako křižovatka nějaká. Ano, mi tu si nestreamoval jsem Resident Evil Zero, protože jsem ho hrál v noci hodně. A nemělo to ani důvod, já jsem potřeboval to prostě co nejrychlejš projít nakonec, abych zjistil a nemělo to prostě důvod. Ještě nemám koupený volant. Raspberry. Ještě nemám koupený volant. Něco z plitváka říká, že už by to letělo z okna. Dobře, počkej, musím to vymyslet. To je blbost. To je taky blbost. Počkej, tohle už bude složitější. Ne. Už to mám. Tak. Ahoj Prio, mám se super, mám se fakt dobře, opravdu ani jako nějak nelžu, nepřeháním, fakt se mám dobře. Je úplně, nic mě netrápí v tuhle chvíli, takže pohodička. Ne, tady bylost, tady bych je odsud, ne. Tady takhle, tak to je easy docela teda. Teda počkat, ne, jak jsem to myslel. Takhle. Jo, on je tady ještě dole, aha, já jsem totiž myslel, že to udělám takhle, že je to easy, ale jak si zapomněl, že tam ještě dole, tak to by teoreticky nemuselo být tak zlý. Cože? Seš blázen, člověče. Raspberry, co? Tak to je jako, ty jsi fakt blázen, člověče, díky moc, to je úplně masakr. Já nikdy nevím, co mám na tohle říkat, Raspberry fakt, jo. Díky moc. Ty vole. Dík, to je masakr, to ne úplně, bude volant, jako já to chápu, ale ty jo. Dík. Ty bláho, to je fakt jako, ty jsi maniak. Díky moc, chlape, díky. Fakt, jako, můžu tě jako ubezpečit, přesně tak, Raspberry hype, můžu tě ubezpečit, že jako si za to nekupuju sušenky a že opravdu to je jako všechno, teď mám třeba tady světlo, jo, jsem si pořídil.
dokonce i Kátě tím pomáháme, protože Káťa má teď taky světlo nainstalovaný, takže Raspberry, tyjo, fakt, respekt, klobouček, díky moc, kámo, fakt díky. Kruťa, si máš to dole napsaný, je to úplně jako neskutečný. Přesně, hype, tyjo. Raspberry, dík moc. Určitě jo, hele, teď už to opravdu jde na to, hele. Sušenky pro všechny. Tak. Tohle bylo jednoduchý. Cože? Cože? Jo, tak počkat, to, tomu nerozumím teda. Jo, takhle. Já mám tady čaj, takže já bych si dal i sušenky s čajem, to je pravda. Nazdar. Tady kočku. Tyjo, Raspberry, díky, to je úplně masakr, fakt dík. Ne. Ježišmarja, Raspberry, to je takhle úplně to úplně takhle bych to úplně neříkal, jako mě to jako třeba taky vadilo, já bych se ho prostě pořídil, teďka jako děláme nějaký věci další ještě jako a tak, ale fakt dík, jo, opravdu, jo, super. Mám v plánu si koupit ten Logitech volant, ten co jsem měl. Musí oddělat bílé a černé. Jo, oddělovat bílé a černé, aha. Takže takhle to... Jo, už tomu rozumím, oddělovat bílý od černý, takže takhle. Jo, tak, já myslel, že se to musí, jakože musíš všechny, už to chápu, já myslel, že musíš všechny obkroužit aspoň třikrát. Tak, už tomu rozumím, oříznout bílý, jasně. Takže vlastně, počkat, takhle, když pojedu ze spodu, oříznu to takovýmhle způsobem, tak by to mělo být OK, ne? Jasně. Už mi to dává smysl. Tohle jsou docela jednoduchý tyhle hádanky, bych řekl. Dobře, bychom se to tady... Ona se tady hraje s čajem, je to normální ta kočka? První dvě obrazovky jsem dal tak, že jsem prostě myslel, že toto, že to mám jako obkroužit prostě. To je ale volovina, počkat. Ne. Takhle už to vidím jasně. Cože? A jo. Ještě jak jsem to udělal? Takhle jo. Tak. Hyperda. Teď je právě kočka utopila čaj v čaji, teda myslím jako ten, jak se mu jmenuje. Pytlík v čaji a teď po mě kopla čaj, protože to má na noze. Jdi dolů, nelíbí se mi tady, že tady seš. Šup, běž pryč. Stříknu na tebe vodu, tady na to nachystanou. Běž. Tak, už jsem ani stříknul vodu. Tak, dobře, pokračujeme. Haha, na první dobu. Tak, Yuki Hype, no, to jo, Yuki Hype. Mačka je teďka naštvaná, protože na ní stříknul vodu, teďka na ní nesmím mluvit. Teď jsem tady lezla po stole. Tak, jak to uděláme? To musí nějak zhora, takže odříznem tamhle. Když to udělám takhle. Tak to je blbý, protože tady to je neto. Tady to nepůjde, no. Tam ta... To si děláš ale srandu ze mě, kočičko.
Jak tak? Já tu kočku klidně ukážu, jako jo, tady prostě takhle tady. Super kočka, ale běž pryč. Běž, nechoď mi sem. Tak. Raspberry, fandím vám s Katkou, během 3 týdnů jsem skoukal všechny tvý videa i vaše Apple, ukáčím vám je ještě rest, ale to doženu. Z toho byla skvělý, líbí se mi, jak každýho zdravíš, máš osobní přístup. Slyším na video se zbavování volantu. Dík. Srdíčko. Super. A Káťa taky určitě zdraví. Zdraví. Ona sám nechce ukázat, protože má na hlavě natáčky. A teď mi ukázala jedničku, že jsem prej jednička. Ergot, musíme tohle vyřešit, počkat. Tudy ne. Hele, ale možná tak, takhle. Ne, taky ne. Musím nějak udělat. Ne. Tady oddělím. To jsem dělal, že jo. Takhle to je jako to je tady už udělaný. Ale já potřebuju. Počkat, hotovo. Yes. No, dobrý, no. Tak teď jsem to jako udělal a co dál? Teď úplně jako naslepo řeším jako hádanky, no. Že to je nějak systematicky. Podívat se na kopec tady, kde stojíme. Tak. Tady nějaký hrad šílený. Tady to obklopuje řeka. To je docela pěkná grafika tohle. Jako je to prostě ten jako styl dost takový kartoonový, jak Team Fortress to vypadá trochu. Ale očividně teda jsme na ostrově, tamhle nějaký dům. Můžu skákat? Nemůžu skákat, ale tudy se dostanu dovnitř. Tam bylo něco nevyřešeného, že jo? To jsme tam viděli, teď jsme na cimbuříčku. Play natáčky hype. Nechci si ukázat natáčka? Prej ne. Respektive Káťa nic neřekla, ale ten pohled byl dost jako výmluvný. Dobrý, tady jsme na nějaký střeše. Co je tady na tom? Tady jsme na nějaký budísky. Polštáře, jo. Působí to trochu jako... Moment. Aha, já myslím, že jsem to stoupnul. Takže jsi tam něco udělal. Věc. Tak jsem z toho teda docela jelen, jako, co se tady jako na tom ostrově děje. Co je tohle? Nic, tady se můžu zabít. Máš tady ukázat natáčky, Káť. To se sundává. Ale když takhle tajně otočím, tak tam někde jsou natáčky. Au, tamhle má natáčky. Hraje zaklínače. Ukaž se nám. Dobře. Říkala, že prej se jí to moc líbí. Nic, ale co se děje tady v té hře, Hergot? Já to vůbec nerozumím. Co se tady děje? Tady na tomhle tom cimbuří asi nic. Já zkusím skočit dolů, jestli se mi něco... Aha, já nemůžu skočit dolů, a jsme člověk, tamhle to je vidět ve stínu. Jsme člověk, je to aspoň něco pozitivního. Tak. Právě prej není nutný řešit ty hádanky nějak systematicky, ale dá se řešit, jak se mi zachce. No dobře, no, to se mi ale moc nelíbí. Já jsem člověk, který má rád nějaký řád. Juki prdel hype, jo to jo. Je to Michael Myers, to nevím. Já musím jde... Moment, já zase nemůžu vylíst, protože já jsem to asi minul, že jo, já jsem celý obešel. Jsem blbej. Ona vynosí zpátky ty natáčky. Jo, hele. Streamy jsou vždycky větší zábava live, než ze záznamu, to je jasný. Dobře, no tak jdeme dál, jdeme se podívat tam na ten dům. Počkat, to je nějaká díra. Můžeme tam skočit?
Ne, nemůžu tam skočit, ale to by měly být dveře. Jo, aha, to jsou ty dveře, které nejsou odemčený. Fajn. Tak, tohle jsem vyřešil, tady jsou nějaký růžový stromy. Tyjo, vy jste blázni, fakt takhle jako na ty streamy to, jo, to mě jako hrozně těší, ale jako až se mi tomu skoro nechce věřit, no věřím vám, ale je to pro mě hrozně překvapující, jakože že je to pro vás takhle jako nejdůležitý, ale že vás takhle baví, to jsem moc rád. Zrcadlový hádanky. Jak často přibývají hry do EA Access Vaultu? Jak to funguje na Xbox One? Hele, funguje to stejně na Xbox One jako na PCčku, hádám. A jak často? No, já člověče nevím. To je kabel. No, mně přijde, že tam minimálně jednou měsíčně něco dají, ale možná kecám. Teďka tam těch her je docela dost. Asi nejnovější je právě Dragon Age Inquisition. Nicméně... Aha, tady to je zavřený. Tady nesvítí ten. Nicméně jsou tam i věci jako Battlefield 4, Battlefield Hardline, Battlefield 3, je tam SimCity a tak. Ale jak často, no, těžko říct. Já spíš než ty hry v tom Vaultu využívám ten Early Access, jakoby, který tam je. A to si myslím, že je fakt luxusní věc. U nových her, kromě třeba Unravel, který má svý vlastní pravidla, protože to je hra, která je zkrátka menší, tak dostaneš 10 hodin jakoby vstup do té hry, předčasnej, a 10 hodin je poměrně solidní doba, ta hra je kompletně otevřená, nijak jinak tě to nelimituje, než jenom těma hodinama, a to je prostě dobrý. Takže to spíš je pro mě taková ta přidaná hodnota, a když má zrovna jako EA to vydavatelský období, nebo vydávací období, tak je to fajn. Tak. Koukej u těch stromů na ty jablka, ok, podívám se. Počkej, ale stejně je Access jen na měsíc, Origin, ale Vore, já myslím, že to úplně nechápeš. Ono je to sice na měsíc, jakoby měsíční, ale pak to můžeš platit dál, že jo, můžeš to prostě dál platit. To stojí nějaký, já nevím, kolik, 4 doláče, nebo kolik to stojí, nebo eura, a pak to prostě obnovíš, to není jakože to, jakože bys měl jenom měsíc a pak už by to nešlo. No tak tohle je hodně dobrý, jo. Jako tímhle s tím se to víceméně zjednodušuje, ale... Protože vždycky to... Aha. Vždycky to jde jenom jako na... To můžete jakoby zkoušet pokus... Teda jako pokus blbec, to můžete zkoušet. A vždycky do toho cíle nějak dojedete, to je jednodušší na tomhle. A to asi bude chvilku trvat. No, ty krásko. Jo, aha, já to musím říct postupně odemknout. Ne, tady by to možná šlo, tady by to šlo. Si nepomůžu. A už to začíná být těžký. Tak to jsem kecal, že to nejde stížit. No a teď je otázka, jo, a můžu jen sem, jasně. Oh. A nějaká ta první hodinka je jednodušší, říká Omodin, tak super. Příkně moc nebavíš, říká Anonymous, no, tak vzhledem k tomu, že tam žádný příběh není, Anonymous, si chápu tvůj sarkazmus. Ten vytoužený volant stojí asi 10 000, nicméně jsem se bavil s lidmi z Logitechu a oni říkali, že by tam teoreticky byla možnost nějaký případný slevy. Co tady? Ale zadarmo ho fakt nedostanu, jako, že bych vás tady lakoval, že si prostě toto jako ne. Blbý je, že tady já jsem myslel, že budu ovládat i tu...
To je divný. To odejít nemůže. Tady se to zdá jako vyřešený, že jo? Nebo jako, že už tady nemůžu víc udělat. A, tady můžu udělat, jasně. Tady až. Jo. Ne, jsem blbej. Tak a tím napájíme co? Tím napájíme tohle. A tohle pak půjde tam k těm dveřím nahoře, že jo? Jo, to jsou tamhle někde nahoře. Krucina. Ne, Fremene, já nemám s nikým žádnou jako reklamní smlouvu nebo něco takového, takže prostě Logitech volant jenom proto, že jsem na něm tady jezdil a přišel mi super, tak jako to je jediný důvod. Přesně ano, mi tu si, ano, to jim řeknu a oni mi poděkují a to je tak celý jas. Já už jsem ho i zrecenzoval prio, ale oni mi ho prostě vzali, to jako... To tak prostě je. Ne. Což je? Tak tudy. Taky ne. Taky ne, dobře, tak tudy. Zkusíme to udělat. Hír, taky ne, i když možná. Taky ne. Tak tady, a už to asi mám, tady, takhle. Ne, to musí být dřív ještě. Takhle. Tak a teď jsme tím začali napájet tu věc tam na tom kopci. Ježišmarja. Ne, na kopci. Jo moment, to ještě ne, já myslel, že jo, on se tady objevil nějaký rozteklý hrgot, Maria. Jsou nějaký rozteklý displeje, co? Tudy ne, jsme nahoru. Přijde skoro podobný, ne? Počkej, tady. Takhle. No, tak to je hodně ujetý už tohle teda. Tak hurá, teď už to konečně napájím, jo. Kuťa si ahoj, čau, díky, že jsi přišel. Tak, musíme tady pozbírat všechny naše dobroty. To uděláme takhle. Asi. Tak pokračujeme směrem vzůr. Ne. Tyjo, tak to je masakr. Ale tohle není napájený, že to musím začít napájet. To je tenhle kabel. To taky není napájený, takže to je tenhle kabel. A tady to svítí, nebo to není napájený? Tady to svítí. Tyjo. A to je zrcadlovák, no tak to je hodně dobrý, jo. Kočičko, já tě tím postříkám. Vůbec mi sem nechoď. Ne. Musím jít takhle.
Já už tomu rozumím. Takhle. Takhle. Jo, to je teda ale. A teď proti sobě samozřejmě. Ano, jasně, dobrý. Dobrá práce. Ne. No, tak to asi ne tudy. Jo, a jo, vlastně tohle se nesmím překřížit. Tam pak musím nějak dojet. Jo, tenhle stejně vezme tohle. Takhle. No, to je moc pěkný. Grapple, ahoj, čau, umí se. Tyjo, tak tohle to je solidní játřesk. Beru takhle, jak je to blbost, že jo. Potřebuji dřív a rovně ještě. Potřebuji se dostat tady. Takže to tady ne to. Tady nevyplním tuhle. A že by... Yes! Uf, ty bláho, to je těžký. To ne, to si nepomůžu. Abych jel sem, až takhle. Takhle. Super, takže napájíme něco. Díka upřímně teda, jako, baví vás to sledovat? Napište, jako. Tak to můžeme změnit a dát třeba kantra, jako jo, to jako. Ježišmarja, teďka to ještě udělání takhle, jo, jakože musím ještě konkrétníma barvama to vzít, no tak to moc díky. Na kolik dílů tuhle nervidácející hru plánuješ? Člověče, nevím. No na druhou stranu mi to vlastně i docela radí, že jo. No i když radí, to je blbost, to mi moc teda neradí, vzhledem k tomu, že tady skoro nemůžu jinak. Tady bych to sebral tímhle. A tady bych to sebral nahoře žlutým a tady dole modrým. Budvy si málo kdy no super, děkuju kočko, děkuju, hele běž pryč. Málo kdy natáčím jakoby teď už sám sebe jenom iPhonem nebo prostě to, ale snažíme se tomu vyvarovat. Snažíme se natáčet opravdu Apple na foťák, aby to vypadalo hezčeji. No Ghost Rider já taky zatím nechápu ten systém všeho, ale... Jo, aha, počkat, já si můžu vybrat, jasně. Taky moc nechápu systém všeho, ale... Ale zatím to jako neřeším. Hádanek. To má být. Jo, aha, počkat, to bylo moc jednoduchý tohle. Ta kočka je fakt šílená. No ale tak já tady dojedu nějaký množství hádanek a pak prostě se uvidí. Je blbost. Moc hezký. A teďka to musím dělat takhle. Takhle. Tak.
Ne, to je blbost, to nemůžu takhle. Co děláš? Nedávej mi na hlavu. Ne. Já nechci si dávat na hlavu. Má to aspoň nějaký malý děj, nebo jeden o to řešit hádanky bez důvodu? Zatím to má jenom malý nic. Zatím nikdo neví, co se tady vlastně děje. Ale... Ne, to je blbost, takhle ne. Takhle taky ne, krucina, tohle je těžký. Jde hlavně o ty hádanky, no já jsem si asi představoval trochu něco jiného, krucina z té hry. Já jsem netušil, že to bude postavené na hádankách, teda upřímně. Takovýmhle způsobem. Takhle, že bych je... Jo, dokázal jsem to. Tak. A tady jede napájecí kabel. Který jede sem. Jsou tam prý citáty, nebo co jsem slyšel, říká Jimmy Xer. No, okej. Okay. Je tam postupně, ale myslím, že nebude podstatou. To jako, ale jestli to je teda jenom jako udělaná taková logická hra zasazená do světa, byť pěknýho a jako je to nějakým způsobem nějak jako, ne opodstatnění, to není opodstatnění té hádanky, ale jako vyvolává to nějaké otázky, OK, beru, ale to je všechno, to teda Braid působil zajímavěji. Počkej, tady to asi bude lepší jet odsud. Jo, moment, já tady se nedostanu, jasan. Dnes o tom hovořil Petr Bulíř ve Fight Clubu. Co to o téhle hře hovořil? A co o ní říkal? To mě docela zajímalo, já jsem Fight Club nesledoval. Tady to je až konec. Tady se musí jít dál nějak. Ale to už pak tady postrádá smysl, protože tady se nedostanu. Tady se nedostanu. Ne. Ty hádanky se postupně razantně mění a každou chvíli se například propojí přímo s prostředím. On už říkal před půl rokem, že se na ní těší, tak to ve Fight Clubu nebude hejtit, ne? No tak jak to? Tak pokud se to třeba už zahrál, tak zase na to může změnit jako názor, že já jsem se na spoustu her ve svém životě těšil a nedopadlo to a pak když vyšly, tak jsem o nich mluvil kriticky. Mám pocit, jako by tam každou chvilku měl někdo vybuffnout. Slug 2236, no. Já mám spíš pocit, jako kdybych měl dostat infarkt za chvilku. No tam se nedostanu nahoru, to je blbost. No počkat vlastně, ne, moment, to by mohlo fungovat. Tohle by mohlo fachat. Jasně, a teď to akorát nepokazí takhle. To teda je masakr. A Alnideser říká, že po dnešní zkušenosti s HTC Vive a novým Oculus Rift mu tohle přijde jako totální nuda. To jo, jako chápu a rozumím, kam ti míříš. Ne, tudy možná. Ne, tady se pak nevykroutím, to si takhle, taky blbost samozřejmě, protože tam pak už nic neudělám, že jo, jasně, takže tamhle to budu muset žluťák ukončit, takže tady. Ne. Takhle. Bože. Já mám pocit, že z toho usnu. Asi to nebude úplně dobrá hra ten na streamovačku.
Cože? Cože? To nějak nefunguje, ne? Moment. Asi jo, jak říká Jimmy Xer, no, pro diváka je to asi blbý, pro hráče celkem v pohodě. Teď ale teda upřímně nerozumím, já řeším tohle, ale upřímně nerozumím tomu, jak teď tady mám jako... Co? No, asi jo, asi to není vhodný na streamování. Já jsem si fakt myslel, že to bude jako něco jako Everybody's Gone to the Rapture, nebo tak. Proč to nemůže jít dolů? Takže já to ukončím a asi dáme v té druhé hodce něco záživnějšího. Jo, aha, já asi nesmím nějak přijít jako do kontaktu s tím, co? Nesmí být v té půlce, to je blbost. No, připravte si Counter-Strike. Já možná chápu, že... Ne, já jsem si myslel, že mi jako dojde dílka, když ji jako nenavážu, nebo tak něco. Daub 20 se mi říká, že to je nuda. Jo, žlutou čáru nevidím, ale pořád tam je. Aha, už to chápu, takže teď už to musím představovat. No tak to je dobrý, no. Ty vole, dobře, tak jo, tak jedem. Jasně. No jo, to, aha. To jsem fakt nepochopil, že je tam furt. No tak tohleto já už teda asi nedám. S modrou zhora myslíš, jo? Tady. Počkej, to jsme tady. To je plná blbost. Protože tady si to jako zazdím, že jo, i když bych jel tímhle s tím způsobem nějako, tak se tam uprostřed střetnu, že jo, tady se, tak, jo počkej, aha, no ale to je jedno, protože to stejně vede tady, že jo, ta linka. Dobře, zkusím jít někam jinam ukázat nějaký, oh, ne, tak jsem to nemyslel, ukázat nějaký jiný typ hádanky, jestli tam něco takového bude teda. Tak. Anonymitu si u Kantra asi neusneš, to je pravda. Hele, prosím, můžeš mi tady nechat ten stůl bejt, ty kočko hloupá. Ne, jsi krásná, nádherná, nejchytřejší kočka, já vím, ale prostě teď mě trochu utrám. Co? Další level uvidíš, že neuvidíš ani čáry, ani mřížku. No. To je něco pro mě teda. Tak tady jsme nějakým háji, prosím tě nedávej furt na mě. Ona mě poškrábe, prostě, dobrý. Čau. Co děláš? To vypadá jako úplně co jinýho. To já ji taky mám moc rád. Počkej, tady hledám nějaký jiný způsob hádanek, prosím tě. Kočičko. Jo, u těch stromů koukej na ty jabka, to ti pomůže. Jo, sorry, Jimmy Xere, jasně. Koukám na jabka, nevidím jabka. Tady nejsou jabka, tamhle budou jabka, počkej. Úplně bych v této grafice vyběhl ven z puzzlu a šel dát open worldový survival
Unbox. Sandbox, ne unbox. Hele, koukám na jabka, žádný jabka nevidím. Protože to byla bříza, že jo. Na bříze jabka nerostou. Tak to jsou nějaký vrby. Hele, Anonymitusy, jo. Brzdi, jako, brzdi. Kočičky neprcaj. To je nějaký důb. To jsou malý břízky. Taký náletový. To jsou nějaký divný keře. Tady nejsou jabka. Co si vymýšlíš? No, já si myslím, že je často vypnout a pustit tam něco zajímavého.